Čaute lidi, vítám vás u tohohle videa tady z těch bajků. Já jsem si tuhle hru strašně oblíbil, tady vám aj dám odkaz dole do popisku, no tak asi dostanu popisku, když to dám do popisku. A teďka pojedeme nahoře. A vidíte, že už jsem to asi trošku hrál, že dole mám jako těch 100 až 101 čárek. Není to tak lehké získat, prostě koukejte. A jdete od znova. A původně jdete od začátku. Jako ne úplně od začátku, ale jako když máte třeba 100 do 101, tak pojedete od té 100 zase. A já bych chtěl udělat takovou, ježiš. Tak. A koukej, já vám potom dám, do jednoho shortu vám dám jedno video, kde budu mít napsané, co mám hrát. A vsadím se, že vy budete chtít i tuhle hru hrát, tak já vám ji tu dám potom. Joj, teď jsem se mám rozbil. Lidi, bacha na mě, bo já strašně mluvím prostě, když se mi něco nepovede. Ale zkusím moji agresivitu udržet. Teď jsem nemocný, takže budu videa vycházet jakž tak. Ale už mám 101 do 102, je dobrý. Vycházet videa budou, uvidíme, jak se mi bude chtít, protože můj minulý YouTube kanál mi smazali za to, že jsem vydával 2 videa týdně. Protože já jsem na to neměl moc času, já chodím na fotbal a já mám furt nějaké zápasy, ale teď jsem nemocný, tak to. A vždycky z těch zápasů přicházím nějak v 7 a pak se chystám do školy. Ale už mi taky není nejmíň, jo. Už mi je 12 a prostě to nezvládám. Jako v 10 večer bych určitě mohl vydat nějaké video, ale zestříhat to, udělat to, no to prostě... To se neřekne tak lehce, jo, to prostě to je těžké, jako prostě to zestříhat a tak dále. Jo, bacha na to, bo ten magor se někdy zadýchá. A stačí vám 5 sekund a jedete jo, tak já jsem rovnou přistál na checkpointu. No nic, jedeme a nejhorší je, když umřete přímo před koncem. Já už mám 1500, jsem si všiml, tam nahoře, že tam prostě máte ty metry. Zároveň hodině 7 a 230 dopí. Udržel jsem to. Ne, to nevím. Ne, já jsem to vběl. No to je jedno, hoši. To stříhnu. Bože můj, mamka si tam pouští blbosti. Tak to mě zabí. Dožití. Tak. Ten mám je urychaný. To poznáte, že on nejede tak rychle, jak obvykle. A tady ten skok ještě dáš, ne? Samozřejmě nebudou vycházet videa jen z tady téhle hry, ale i z jiných her. Kdybyste měli nějaký návrh na nějakou hru, tak mi určitě řekněte. Monbazu to klidně zahraju, ale to bych si musel pořídit webku, abych vám jak kdyby ukázal moje auto v Monbazu. Já to mám na počítači, takže na mobilu nevím, jak bych to zahrál, ale budíte. Jako, ne že budíte, ale tak jako víte jak. A celé to zestříhám to video, bo to nemá cenu, prostě vy nevystříhnete kousek a už jako, už jste v prdeli. Jako kousek, když vás nevystřihnete, jako
třeba, že jako já nejsem fakeový youtuber, ale jakože třeba kdybych se rozsekal, tak jako a stoupil bych to a odstopnul bych to v době, když budu v té polovině, tak jako tohle já nefejku, ale určitě budu stříhat celé crashe, bo to je strašně dlouhé. A ten mamla zase nemůže, super, to já fakt miluju na tohle řeč, koukejte, ani kopec nevěděl, no dobré, ten už vyjel. Jo, když skáčete z kopce, tak vždycky klikněte tu šípku dozadu, abyste vždycky dopadli tak, abyste se rozjeli dobře, protože to, když to neuděláte, tak spadnete třeba na přední a už prostě nic neuděláte a já si budu asi muset pořídit kvalitní mikrofon, protože já používám mikrofon na mobilu a tak to je, no. A teď mi někdo píše. To budu muset vystřihnout. Ne, já nebudu poserat. Já se vám rovnou přiznám, že mám holku. Ale ne z města, kaj bydlím, no. Z Ostravy. Mně se vypnul počítač. Já to video mám zároveň na počítači a teď vidím, jak se pohybuju. A vždycky kliknu mezerníček, abych věděl, kde udělám chybu, protože já dělám chyby dost často, protože zeměpis není moje úplně nejlepší, prostě moje nejlepší učivo. Co vám vychází ze zeměpisu, kdo má zeměpis? Mně vychází zatím 3, 4, ale chci si to strašně rychle opravit. Zatím je první pololetí, jo, takže nestrašíme. Kdybychom strašili, tak bychom se asi posrali. Vidíte? Teď jsem klikl šipku dozadu, ale neklikl jsem ji dostatečně, takže jsem se sekl a ono vás to úplně zastaví. Dojedeme do 105 a asi ukončíme video. Já zase budu sedět 3 dny u počítače, no, abych vystříhal jedno video. Tak jeď, Magore! Určitě vám dám jako velké návrhy, co mám natáčet. Tak. Checkpoint. A jedu. Jedu. A už jsme dali na 105. A to nevadí. Tak dojedeme do 106. Teda dokud se nevyrypu. Vyrypal jsem se teďka? Asi něco. Bože můj, on je tak pomalý. Mám level 15. No nic, u tohohle videa to bude vše a zatím. Čau.